Dobře, tak dobrý den, já jsem strašně ráda, že jste dneska přišli. My jsme taky rádi, že jsme dneska přišli, protože jsme se málem nedojeli. Ale každopádně já bych vám dneska chtěla říct něco málo o tom, jak jsme vlastně se snažili si vyrobit vlastní zbroj. My jsme se totiž rozhodli, že se všichni hromadně dáme na úspěšnou, aspoň částečně úspěšnou dráhu nájemných lovců z hvězdných válek. A vlastně před rokem jsme pořádali takový menší workshop a vlastně tato prezentace by vám měla částečně přiblížit naší práci a všeobecně nemusíte to vztahovat jenom vlastně na výrobu těch mandaloriánských zbrojí, ale myslím, že se můžete dozvědět i něco málo o práci s ne třeba úplně tradičními materiály. Tak náš primární cíl byl tedy dostat se do Mandalorian Mercenaries Costuming Club, což je jedna ze tří Star Wars kostýmových organizací na světě, pak je samozřejmě ještě Rebel Legion a 501. legie, přičemž tedy Mandalorian Mercenaries jsou nejmenší a nejmladší skupina, vznikly v roce 2007. Teďka už mají něco okolo 1000 členů, což není zas až tak moc v porovnání třeba s těmi dalšími skupinami. A jedna jakoby věc, která je na téhle kostýmové organizaci zajímavá, je to, že oni povolují vlastní charaktery. Že ve chvíli, kdy ty postavy nějakým způsobem splňují ty podmínky pro to, aby vlastně se do toho klubu mohli přidat, to znamená, nejsou to třeba crossovery a podobné věci, tak si tam můžete vymyslet prakticky, co chcete. Nemusí to být specifická postava. Nicméně i oni mají poměrně vysoké nároky na standardy těch kostýmů. Vlastně základ, ze kterého jsme vycházeli, jsou tady standardně Boba Fett a Jango Fett. Ale když se podíváte, tohle je fotka z Star Wars Celebration v německém Essenu, tak opravdu jakoby, těch variací, které si můžete na to vymyslet, je spousta. Což se nám hrozně líbilo, protože samozřejmě ne každý chce být jenom nějaký generický Boba nebo Jango. Tak nejdřív bych začala krátce o výběru materiálů. Samozřejmě materiály se na výrobu zbrojí používají různé. Mezi cosplayery tak primárně frčí pěnovka a worbla a jiné termoplasty, ale my jsme si řekli, že ne, protože jsme chudí a navíc Mandomerks tak nedovolují využívání pěnovky jako zbrojového materiálu, protože je měkká, ohýbá se a vzhledem k tomu, že to mají být opravdu pláty z mandaliánského železa, tak to nebyl asi úplně vhodný materiál. Takže jsme se rozhodli, že budeme používat lehčené PVC, potom kněhařský karton a laminát. Výhody těchto materiálů jsou v tom, že jsou poměrně levné, jsou trvanlivé, je to relativně dostupná záležitost, když se na to podíváte. Nevýhody potom u některých, zvláště u toho laminátu, je ta horší zpracovatelnost a nutnost práce venku a za dobrého počasí. To tady budu vyzdvihovat dneska ještě hodněkrát, protože to je opravdu asi jedna z těch nejdůležitějších věcí na celé té výrobě. Vzory na mandaloriánskou zbroj tak jsou volně dostupné na internetu. Normálně buď přímo se člověk může podívat na stránky Mandalorian Mercenaries, nebo i když se podíváte všeobecně někam na internet, tak tam vždycky někde je, dokonce ve všech možných velikostech. O čem jsme se přesvědčili, když jsme si ty vzory tiskli a vytiskli jsme opravdu od velikosti XS do XXXXL a měli jsme to asi 60 papírů a hrozně jsme se proklínali. Ne, já jsem to býval tebe. Mě? Tak jo. Ale to tady. Tak, každopádně nejhorší částí na tom asi potom jsou samozřejmě ty hrudní pláty, protože když se podíváte, tak ty pánové to mají takový jako jednoduchý, ty se tam obkreslej, vyříznou si, to jsou to takový rovný čáry, takže to celkem krásný. Nicméně u nás dam to je poněkud složitější. Samozřejmě můžete použít například figuríny, které si můžete rozřezat, ale nikdy to nebude přesný. A zvlášť potom, pokud máte větší velikost, tak to není úplně ono. S největší pravděpodobností vám to sedět nebude. Takže my jsme se rozhodli, že si uděláme vlastně ty zbroje na míru, protože v naší skupině jsme byli asi čtyři jsme byli. Jeden chlap, takže vlastně tam se to opravdu od té hrudní zbroje docela odvíjí, protože ve chvíli, kdy si ji vytvoříte, tak podle ní začnete tvořit celý ten zbytek té zbroje. Takže já bych začala obrázkovou prezentací toho, jak jsme se na to vrhli. Ze zásady nejdřív jsme si udělali formu ze sádrových obvazů, což je docela legrace. Sádrový obvazy, já se omlouvám, já jsem blbej Pražák a nevím, kde se ty věci v Brně schání, ale tak předpokládám, že jako některý jaký ty základní obchody bude všude stejný. Takže sádrový obvazy se dají sehnat docela dobře ve zdravotnických potřebách.
Než je začnete na člověka paplat, tak je důležitý se hlavně dobře namazat krémem, protože ve chvíli, kdy to neuděláte, tak podstoupíte opravdu ukázkovou depilaci. A je dobrý to na sebe paplat, pokud na sobě dámy máte podprsenku? To je hodně důležitý, protože pak musíte počítat s tím, že ve chvíli, kdy tu zbroj budete mít na sobě, tak pod tím tu podprsenku mít budete. A pokud si tu formu uděláte bez té podprsenky, tak vám to nebude sedět. Je to tak. A to podprsenku se ještě k tomu s největší pravděpodobností zničíte. Takže třeba odplavek. Odplavek je ideální, protože ona jakoby moc nepřekáží a nebude vám tam dělat v tom finálním modelu takový bordel. Pak je ještě docela dobrý lepit, když vlastně máte ty sádrové oblazy, tak je dávat v jednom směru, protože z té formy je potom budete strhávat a když je dáte v různých směrech, tak to je strašně blbě dolů. A pak jakoby samozřejmě ta forma se docela ničí. Jinak ideální způsob, jak je nadávat vznici ty oblazy a nastříhat si je na takovýhle proužky, čtverečky a opravdu to tam patlat pomalu a trpělivě jeden po druhém. Ideálně, ať vám to dělá někdo jiný, protože ve chvíli, když to patláte na sebe sami, tak si to ohejváte, protože se proto natahujete všelijak a pak to není přesný. A když jsem si vlastně dělala ten svůj úplně první model někdy v roce 2012, tak mi to vyšlo právě křivě, protože jsem si to na sebe patlala sama a není to opravdu úplně ono. No. Další část, potom zhruba po těch 20 minutách, tak je to relativně suchý, člověk se z toho může docela dobře jakože, vysoukat, i když je dobrý samozřejmě, když vám zase s tím někdo pomáhá. A pak se to plní montážní pěnou. A tím, že tu montážku nepotřebujete, aby vám nějakým způsobem izolovala, tak to tam prostě můžete naházet klidně v takovýhle vrstvě, je vám to celkem fuk. Akorát to nesmíte dostat na podlahu, protože už to nejde dolů. A taky to ideálně nedostat do vlasů, jako se to někomu povedlo. Montážní pěna prostě nejde zničit. Ne, vůbec. Musíte to nechat pak zeschnout a odrbat a nebo ustřihnout. Říká mě je nabaví jeden flek. Každá nová barmanka se strašně snaží vydrhnout. Nejde to. Montážka. Takže každopádně tak a nechat to ideálně do druhého dne uschnout, ono to potom stuhne. Pak z toho můžete začít pomalu sundávat ty sádrové obvazy a vzhledem k tomu, že ta montážka je samozřejmě porézní, budete v tom mít díry, tak je dobrý vzít si třeba odlamovák a začistit si ty tvary, kde vám někde vám tam prostě občas vzniknou různý boule, tyhle ty věci, tak to zařezat a pak to zakašírovat. Můžete používat noviny s lepidlem, s hrubou moukou, my jsme používali čistě jenom tu mouku a vodu a nakradli jsme si letáky z Alberta, který jsme si natrhali zase na menší proužky a vlastně tak si to celý zahladíte, aby ta forma byla co nejpřesnější, protože čím přesnější budete mít, tak tím méně práce potom budete mít s broušením a to je na tom asi tak jako úplně to nejhorší. Tak, pak přichází ta část s laminováním, se kterým je vždycky ohromná legrace, protože jakoby na internetu, když se podíváte, tak vás od toho bude spousta lidí se snažit odradit. Budou říkat, jak to hrozně smrdí, jak je to strašně nebezpečný. Ono to ve finále není tak hrozný, jsme se přesvědčili, ale ten smrad z toho samozřejmě jde. Takže je dobrý dělat to venku, nebo v hodně dobře větrané místnosti, ale spíš ideálně jako fakt venku. Venku, to vůbec to asi neskoušíte, jako ve něčem uzavřeném. Já jsem to jednou dělala jakože z okna ven a nebyl to dobrý. Já do teďka, a už je to jako rok, a už jsme to dělali, do teďka, když otevřu tu tašku s tím mandem, tak to cítím do bryskyřici. Jo, jako fakt je to to se zakousne jak blázen. Neuvěřitelný smrad z toho, no. A když to dýcháte, tak se vám úplně klidně může stát, že jako sebou sednete nebo něco, takže fakt větraný prostředí. Jo. Je dobrý si připravit několik štětců, spíš asi plochých, nějakou půsvitnou nádobku na tu pryskyřici. Ono na té pryskyřici máte takový hezký návody o tom, jak vlastně, když to smícháte, že jo, ty dvě části do sebe, tak je to nejdřív změní barvu na nějakou, kdy s tím už můžete pracovat. Může tam sele něco, jakože to z oranžový a potom, když jako už je to vytvrzený, tak to bude růžový. Každopádně ve chvíli, kdy mě to zoranžovilo, tak už to byla jenom taková velká prostě koule hnusu, se kterou se nedalo vůbec pracovat. Takže já to většinou jakoby odhaduju. Můžete používat samozřejmě i ty stříkačky na to, abyste si přesně odměřili to množství té pryskyřice a potom toho iniciátoru, který budete používat. Ale myslím si, že nejlepší je si to prostě zkusit opravdu v malinkém množství, protože ono to tuhne hodně rychle. A je lepší dát si víc než míň, protože co se stalo zase mně, protože jsem tam to hrala jakoby míň. Do iniciátoru napadala jsem si to na to, tak jsem jako odešla, že to přesně nechám zeschnout, ráno jsem přišla, ono to nezaschlo, ono to jako nestvrdlo vůbec. Když vám to, když to dáte víc, tak vám to rychleji stvrdne, máte méně času na to s tím pracovat, ale aspoň vám to stvrdne. V momentě, kdy tam toho dáte míň a už to nebude prostě tvrdnout, celý můžete prostě schodit jako vyhodit. A nedá se s tím už pak nic dělat. Přesně. Důležitá věc je dát si, dřív než na to začnete cokoliv patlat, dát si na to jídelní folii. Je to z toho důvodu, že ta pryskyřice se potom chytá na tu pěnovku pod tím a už to z toho nedostanete. A když se na to dáte tu folii, tak ta folie se z toho finálního produktu dá sundat
a tu formu můžete použít znova, což je úplně super. I když ono vzhledem k tomu, že ta časová i finanční náročnost tvoření té formy není zase tak velká, tak já si většinou vytvořím po každý novou. Výhoda toho je, že prostě to budete mít úplně přesně na svoje tělo a nemusíte to používat jenom teda na ty hrudní pláty, ale dá se to fakt jako na cokoliv. Pak teda vlastně, když na to máte tu folii, tak si na to napatláte trošku té pryskyřice, dáte si tam laminovací tkaninu. Laminovací tkaninu je lepší kupovat jemnou, protože ve chvíli, kdy koupíte hrubou, třeba tou, kterou se vlastně opravují lodě, tak ona se strašně špatně ohejbá, hůř se na to vrství, je to potom strašně nerovný, všeobecně špatně se s tím pracuje. A tak je dobrý si to nastříhat zase na malý kousky. Za všech okolností s tím chcete pracovat. Rukavici, protože je to skelní vlákno. Skelní vlákno. Já jsem si to jednou chytře nastříhala na holých nohou, přesně takhle, jak jsem. A pak jsem měla vyrážku ještě týden. Takže opravdu jako z vlastní zkušenosti vám doporučuji nosit u toho rukavice gumový, nosit u toho dlouhý rukávy, dlouhý nohavice. Není to sranda, hlavně pokud máte třeba doma zvířata nebo něco podobného, fakt s tím pracovat venku. Každopádně, když to potom napatláte, tak je dobrý, ono to prý tvrdne něco jako 5 hodin, ale lepší nechat to přes noc venku, jednak to přestane smrdět a jednak budete mít jistotu, že opravdu už to je teda stuhlý. A pak to z toho můžete sundat, můžete si na to rozkreslit přesně, jak to potřebujete a pak začít vyřezávat. To vyřezávání, ono se to dá řezat i jako normálně odlamovacím nožem. Já většinou si dávám třeba, když jsem to dělala poprvé, tak jsem dávala tak třeba jako 2 vrstvy. Je lepší toho laminátu dávat ty vrstvy třeba i 4. Ono se to opravdu jako vyplatí, jednak to strašně moc vydrží, když to je lehký. A jednak prostě budete mít jistotu, že tam nikde nebudete mít ty díry, které už se potom později poměrně špatně zadělávají. Takže tak. Koukám, jestli mám ještě něco zajímavého. Jo, o tom řezání jsem říkala, buďte tím odlamovákem, ten to je to ale strašný oprus, protože ten laminát je fakt tuhej, a nebo pokud máte tu možnost, tak buď nějakou pilkou, nebo jestli vlastníte dremel, tak dremel je asi úplně nejlepší věc. Dremel to jde úplně krásně, no. Pak vlastně, když už máte vyříznutý ten finální tvar, tak přichází část s tmelením, buď můžete používat klasicky polyesterový tmely, který sice mnohem víc vydrží, jsou mnohem tuší, ale strašně blbě se s nimi pracuje v tom, že jednak zase je to dvousložkový, musíte s tím dělat venku, musíte to tam prostě patlat do co nejpřesnější vrstvy, protože následně byste to museli šmirglovat. Pokud to šmirglujete ručně, tak si na to úplně zničíte prsty, fakt jako je to nepříjemný. Líp to drží, ale myslím si, že to za to nestojí. Takže my jsme používali, jo, tady si můžete když tak poslat kus právě toho laminátového toho chrániče. Ano, tady vlastně vidíte jakoby celkově ten postup té tvorby. Já jsem tady používala Devoskit, což je vlastně interiérový tmel na zdi. A on je strašně měkounký, on teda jako nesmrdí to, můžete to natírat ručně, většinou používám normálně chleba na mazání a... Pardon, já běžně používám nůž na mazání chleba. Promiňte. A pak prostě si to zahladíte, ono to uschne během třeba tak 2-3 hodin a pak se to dá úplně krásně šmirglovat. Blbý na tom je, že ono je to fakt hodně měkký. Takže potom, co vám to zaschne, tak je dobrý to natřít třeba 2-3 vrstvama lepidla. Stačí normální Herkules, já používám teda Bizon, protože on je, to je voděodolný lepidlo, není to zase tolik dražší, ale prostě pokud ho nemáte, tak ten Herkules funguje úplně krásně. Já mám ty svoje zajištění tmelem ve spray zase, jakoby my jsme... To mám na tom ještě. No, my jsme přišli na ten Devoskit v takovém trošku zoufalém momentu, protože je pravda, že když vezmete ten tmel jako takovej, tak to opravdu stvrdne na kámen. A teď vy ten kámen musíte jako ošmirglovat. Já jsem se počívala brusku, protože jsem zkonstatovala, že šmirglem to brusit je opravdu neskutečná práce. Tak jsem si počívala brusku opravdu od kamaráda a i tou bruskou to skoro nešlo, to je prostě fakt šuter. Takže tmel vydrží ledacos, ale budete ho šmirglovat dlouhý dny a noci. A ideálně na to chcete dát vyvrstvy, takže si jako ještě dvojnásobně často. Takže ten tmel je fakt jako hodně, hodně tvrdý. A ten Devoskit sice není tak tvrdý, ale ho někdy ho zabezpečíte přesně lepidlem, tmelem ve spreji, pak těma barvama a vším, tak ho vydrží. Tohle to, co mezi váma koluje, tak na tom je Devoskit a drží to krásně. Jo, takže právě, pak třeba na to dozdobování, já strašně zbožňuju 3D lak, tady tohle je krásná záležitost. Je to víceméně vypadá to jako barvy na sklo,
akorát je to průhledný, dá se to už předem, ono, jakoby, když to není zaschlý, tak je to bílý, ale už se to předem dá barvit třeba akrylovými barvama a když to zaschne, tak je to prostě průhledný, případně teda to má tu barvu, kterou jste do toho namíchali. Mývají to v lepších výtvarných potřebách, mývají to v takových těch Bauhausech, budu vám dost pravděpodobně tvrdit, že to nemají, ale mají kecaj. Vůbec nevědí, co mají. Takže každopádně je dobrý se tam potom podívat vždycky v takových těch místech s malířskýma potřebama a tak. A pak teda samozřejmě na konci nějakou tu barvu na to. O čemž se tady samozřejmě budeme bavit taky. Nejdřív bych ale asi se vrátila zpátky jakoby přímo k té samotné tvorbě, a totiž co se týče té práce s tím PVC. PVC je strašně vděčný materiál v tom, že on jakoby, když to zkazíte, tak se dá docela dobře vracet zpátky, není úplně drahý. Občas se hůř schání, že ho mývají jako buď v internetových obchodech, nebo právě zase v těch Bauhausech, tak tam, co mývají plexisklo a v těchto místech, tak se většinou dá sehnat. My používáme většinou 4 až 6 mm. A vám se tvrdí, že ho nemají. Jo, tak vám budou tvrdit, že ho nemají. Já jsem 2 roky kupovala v tom samém obchodě a jednou jsem se tam přišla zeptat, jako kde ho mají. Oni řekli, že to v životě neměli a že to vůbec nevlastní. Takže jako, fakt tam je lepší to hledat přesně prostě v těchto těch místech, ale skoro vždycky to mít budou. Ono se to používá tuším na podlahy a podobně. No. To zase takový využití právě nemá, protože to nemají vždycky všude. A když už to mají v těch internetových obchodech, tak vám to nabídnou, pokud si vezmete 15 desek. 15 metrů čtverečních navíc třeba. No, takže to je takový jako veselý. No. Každopádně ono se to dá hrozně krásně krájet odlamovákem. Opravdu jako pokud máte aspoň trochu ostrý odlamovák, tak to úplně nádherně ukrojíte, strašně dobře se s tím pracuje. Musí se to teda ohejbat horkou vzdušnou pistolí, tohle už fénem člověk nedá. Ale ve chvíli, kdy to ohnete, tak to fakt drží ten tvar. Je to i částečně pružný, takže jakoby úplně ten tlak na to člověk dávat nemůže, pak se to zlomí. Ale jako něco toho... Ohnete to vždycky takhle, anebo jako takhle, ale nikdy z toho neuděláte. Já vám pošlu... Tyhle jednoduchý tvary z toho uděláte, ale v momentě, kdy to chcete ohejbat už třeba jako na ten prstní plát, nebo dělat z toho něco víc 3D, nebo doklad, to už zase nedá, to už to už PVCčko neumí. Ono je pevný, ale je prostě tuhý. Ohejbat se dá, ale zase ne do nekonečna. Tak nějak, no. Se to jako maličko cviku, ale ve chvíli, když si to člověk jakoby vyzkouší jednou, tak už pak většinou ví. Tam občas bývá problém s tím, že když to nahřejete a začnete ohejbat, tak vám v tom zůstanou otisky prstů. Takže my to děláme tak, že buď si vezmete opravdu velký pracovní rukavice, jak víte, co se používá, když vozíte kolečka a tak, a nebo to ohejbáme podle něčeho. Já tady mám, myslím, fotku, jo, tady vlastně, když se ohejbají třeba ramenní pláty, tak to normálně ohejbám podle pravítka, podle nějakého kusu desky, podle knížky. Podle flašky od vína se to strašně krásně ohejbá. To bylo hodně dlouho jako jedna z mých úplně zásadních věcí, které jsem měla při výrobě tohoto kostýmu. Ono se to dá ohnout podle vás, aby to na vás sedlo, ale počítejte s tím, že je to horký, takže buď přes triko, anebo jako zatnout zuby. No, ale dá se to. Jako. Ve finále se to vždycky dá. Záleží na tom, jak moc chcete pro ten kostým trpět. Tady pak vlastně vidíte ty jednotlivé části, tohle jsou části asi na 4 různé zbroje, jakoby jednotlivý, takže opravdu se s tím nedělá blbosti. Další věc je, když třeba to vrstvíte, tak ve chvíli, kdy to vohnete, tak ono se to malinko zkrátí, takže je lepší nechávat si tam rezervy. Ono se to dá krásně krájet i v ruce, když už to prostě máte na něčem nalepený, tak je prostě potřeba počítat s tím, že se to maličko srazí ve chvíli, kdy to budete ohejbat. Co se toho lepení týče, tak s PVCčky může být malinko problém, protože na to určitě nemůžete používat vtavku, nemůžete na to používat třeba jako chemopren, na to taky není úplně uchvatnej. Já používám většinou buď dvousložkový lepidlo, anebo potom existují přímo lepidla na PVC trubky. Je to normálně chemická svářečka, používá se to na takový ty vysokotlaký trubky a není to úplně drahý. A zase mývají to prostě v Bauhausek nebo v různých takových těch obchodech. Když se lepit dvě PVC věci k sobě, tím PVC lepidlem jde. A to mě když chceš přelepit něco na to PVCčko, tak na to prostě nic nedrží. Ne, na to opravdu jako je bývá... Určitě dvousložkový lepidla, to se z toho smlouknou, jak kdyby to byl prostě med. No, jako já třeba tamhle, když se potom podíváte, tak ty magnety jsou tam přilepený tím dvousložkáčem, ale taky pravděpodobně už na tom nějaký ten magnet bude od toho, no. Jako je s tím problém, dá se na to lepit celkem vteřinovým lepidlem, ono ve finále si na to člověk dává ty suchý zipy a já na tom ty suchý zipy mám skoro vždycky přilepený tím vteřinovým lepidlem. Ale je s tím opravdu, protože to schne pomalu a člověk si to musí tak jako opatrně skládat. Děkuju.
Člověk se musí opatrně a postupně skládat, dávat tomu čas, aby se vám to nerozteklo, ale jako jde to, no, ale potom... Jsme celkově měli problém s tím, že jsme nevěděli, jak ty kusy udržet u sebe, že jo, jak to na té ruce udržet, protože mně i vlastně jako strašně odpadaly ty magnety. Oni si chytli k sobě ty magnety a to nebyly nějak extrémně silní a drželi u sebe víc, než je drželo to letadlo na to PVC. Oni tohle nejsou úplně slabé magnety. Ale tak jako víš co, jako prostě nebyla to, že se dá podržet. No, jasně. A pak dneska přišla Bajrova. Teďka přišla Pyro vlastně na tuhletu metodu, kdy to je chycený normálně gumou, ono tady to teda jako moc nedrží, ale ve chvíli, kdy to má prostě člověk na té ruce, tak mu to tam jako drží docela krásně. Celkem dobře to vypadá, to může být problém s tím, že my jsme ještě nezjišťovali, jestli tohle bude schvalitelný, protože v Mandalorian Mercenaries tak neschvalujou žádný viditelný elastický popruhy. O tom se pak ještě později taky zmíním, ale prostě jakmile jsou tam ty elastické popruhy viditelné, tak je to problém. Takže jako možná časem tohleto budeme muset nahradit třeba kůží nebo něčím podobným. Když to poprosím, jestli to pošleš. Tak jo, ale každopádně super je, že když si děláte zrovna specificky tuhle zbroj, tak si tam můžete strašně vyhrát s tím, jak to ve finále bude vypadat, že to opravdu nemusí být jenom ty jednoduchý, rovný tvary, můžete, já jsem si to koncipovala jako bojovník, který prostě bojuje na blízko, který má opravdu hodně toho armoru. Případně tady třeba na tom gauntletu, tak je, tohle to jsou všechno části starých hraček. A ty šipky, které na tom jsou, tak to jsou náplně do propisek. Takže člověk opravdu jako může sebrat úplně cokoliv, co je pro některý lidi odpad, může být pro vás poklad. A můžete tam toho najít fakt strašně moc. Já, když jsem byla právě v tom Německu, tak mi jeden člověk ukazoval úplně úžasný jetpack a měl na tom ty trysky. A ty byly vyrobený z víček od Bioniků. A opravdu, jako, fakt se dá použít úplně cokoliv. Ve chvíli, kdy na tom nejsou, neměli by na tom být třeba vidět tady ty díry po těch šroubech, které jako já tam teda mám. Ale každopádně... Ale šrouby ve stávu jsou? Rey má jeden na tý svý tyči. Rey má sice šroub na tyči, ale oficiálně ve Star Wars neexistují šrouby. Takže ve chvíli, kdy tam budete mít šroub, tak budete požádáni, aby šroub byl odstraněn a díra zamazána. Takže bohužel, je to trochu smutný. Co se pak týče toho barvení, tak my jsme používali primárně barvy ve spreji. Používali jsme hodně autolaky, které jsou sice teda drahý, ale vypadají ve finále fakt strašně krásně. To jsou potom tady ty právě tyhle ty různý metalické barvy. Vy jste nepoužívali ten autolak založeně, vy? Tohle byl ještě myslím autolak, ale pak jsme objevili na ty Pennyho jsme našli. Byl to taky autolak, ale jiný. Byl to jiný, naprosto úžasný. Já si nevím, jestli si najdu nějakou fotku, nebo si vzpomínám, jak se jmenuje, ale byl úžasný k tomu, že spnul dvakrát, třikrát tak rychle, než to, co jsi měla ty, že? A hlavně kryl skoro na první nástřik. Mm-hmm. No, to mi jakoby... dva. No, já jsem jako na to vypotřebovala fakt jako jedna z nejdražších věcí na celém tom mém cosplay, tak byly ve finále ty barvy, protože prostě jsem jich vypotřebovala fakt strašně moc. Plus teda samozřejmě ty metalické barvy budou vždycky dražší než všechny ty ostatní. Každopádně vždycky, když na tom pracujete, tak je potřeba nejdřív to ošmirglovat. Hlavně to šmirglovat jemným šmirglem, protože když to budete dělat tím tuším šmirglem, tak vám tam zůstanou ty rejhy a ty už vlastně jako nevyplníte. Takže šmirglovat to jemným šmirglem, pak to vomejt ideálně třeba jarem, aby se to odmastilo, nechat zaschnout a pak na to nastříkat několik vrstev základovky. Ta základovka, tam je celkem jedno, jakou barvu si to vymyslíte. Někdy se přes tu základovku pak ještě stříká stříbrná barva a pak se to teprve přestříkává vlastně tou finální barvou, protože když máte tu stříbrnou barvu dole a malinko se vám to odrbe, tak potom vlastně pod tím máte jakoby tu stříbrnou, vypadá to, že to tam máte schválně. Ale pak se vám stane, že se vám to prodrbe skrz stříbrno, skrz základovku a dostanete se na to PVCčko, který v našem případě je svítivě červený. Ano, to možná si můžete všimnout i na tom gauntletu, který je už takový chudák odrbaný. Jsme jako chtěli červený, ale jako mají fakt málo, kde tak jediný, co jsme našli, bylo tak bylo červený. Tak bylo červený. Já jsem teďka se na bílý, to bílý je jako jedno z těch nejvíc sehnatelných, ale to černý to prakticky, to okamžitě pryč, to prostě neseženete. Sprejovat klasicky, jestli jste někdy sprejovali aspoň trošku, tak prostě jde o to prostě v malých vrstvách, hlavně jak to neschne na slunci, nechat tomu dlouho zaschnout. A stejně jako u toho laminátu, tak dělat jenom, když je hezký počasí. Ve chvíli, kdy je buď vlhko, nebo je pod 15 stupňů, kde to absolutně nemá žádný smysl. Všechno, laminování, barvení, stříkání, všechno chcete dělat nad 15 stupňů. A s tím stříkáním pozor, když vás to už nebude bavit a bude to chtít, jako, že tam to ráda trošku víc. Začne vám to stejkat, ta barva, jakmile se na vrstvě, jakmile je tam víc než jenom ten poprašek, který začne tvořit ten základ,
tak se to, tak se z toho stane normální tekutina, že? A stejkají vám potom kapičky a ty jsou neskutečně ošklivý. Ono jako je úplně jedno, když třeba v tom prvním nástříku, tak to budete mít flekatý. Ono jak to prostě zastříkáte několika těma vrstvama, tak ono to ve finále bude vypadat dobře, ale prostě... To bude mít kvalitní auto, aby se používají 4 vrstva, klidně, jo? Jako, když to nastříkáte poprvé, tak to skoro nevypadá, že by to bylo barevný, jo? Ten nádech potom. Jako tadyhle ten červený, co to je, tak pojede, když jsem teď přišla do týká, když tady přistříká, tak nastříkala první nástřik a říkala, ježiši, když teď bude růžový prostě. A ona to prostě tyto barvu až na třetí, na čtvrté, no. Tak to vadí veselý, no. Tak je docela fajn, když jakoby potřebujete třeba si udělat nějaký specifický detail na tom, tak běžně používáme, že jo, papírovou pásku. S papírovou páskou může být problém, pokud potřebujete fakt malý detaily. Já jsem tady prostě, jak mám ty jak na tom mám ty modrý spirály, tak jsem si to nastříkala i někam vedle a potřebovala jsem zakrýt jenom tu modrou a přestříkat si to znovu tou stříbrnou. Což prostě, pokud byste to dělali páskou, tak to budete dělat 100 let. Takže my používáme takzvanou hořčičnou metodu. Vy si vezmete úplně obyčejnou hořčici. Musí to být plnotučná, ne kremšská, protože tý jsou semínka. A jiný jsou semínka, to jsem pracovala já blbko. Je fakt hrozný, ale normálně prostě si to ty části, které nechcete, tak si prostě zapatláte vrstvou hořčice, přestříkáte si to, pak to strčíte pod tekoucí vodu a ta, prostě ta část, kterou jste zahořčicovali, tak vám zůstane úplně krásně čistá, bez jakéhokoliv spreje. Oni přímo jako v zahraničí na to používají nějaké jako přípravky, které jako nepropustí tu barvu, ale opravdu stačí prostě hořčice za 5 korun a má to úplně stejný efekt. Dá se tím krásně dělat pak i různý takový ty battle damage, kdy opravdu si nastříkáte ten základ třeba na černo, pak sem tam si dáte tu hořčici a pak tam dáte teda tu finální barvu a ono vám to udělá taky hrozně hezký efekty, jako že to je třeba, že to je od ohně nebo všel jako začouzený a opravdu to vypadá strašně krásně. A má to výhodu oproti papírovce, protože papírovka sebou občas tu barvu pak vylejší sundala. To jo, no, ale tohle je třeba blbý, když to používáte, já jsem to zkoušela používat i na pěnovku a na té pěnovce to není úplně ono. Jednak ta pěnovka strašně pak cejtit tou hořčicí, což není úplně dobrý a jednak prostě občas to sebou bere i tu barvu a tam to prostě nefunguje, ale na tom PVCčku a na většině těch tuhých materiálů, tak tam to určitě používat můžete. Pak je hrozně krásný, když na tom děláte ty zářezy a tyhle věci, protože když se vám občas stane, že vám to třeba někde ujede, tak samozřejmě jste cosplayeři, takže jak se to říká, turning major fuck-ups into minor battle damage. Takže asi tak nějak. Teďka se dostaneme k té helmě, což je jedna asi z úplně nejtěžších částí. Máte tam několik možností, jak se s tím můžete vypořádat. Buď si můžete koupit normálně odlitek, který stojí okolo třeba 2000 korun. No, ale bývá to mezi jako okolo 1500, to bývá. Není to úplně levná záležitost. Pak si případně můžete pořídit vlastně od Hasbro, tak dělal vlastně helmu Boba Fetta, která se dá se přetvořit. Ona samotná tak, jak vypadá, tak se použít nedá, tak se nedá použít na schválení, ale dá se předělat, ale zase něco to stojí, je s tím strašný práce. A nebo si to můžete vyrobit od základu, což má... Což je výrazně levnější, ale je to... Ono to není těžký. Ono je to časově náročný a opravdu je to o tom, že každý den uděláte jeden krok a těch kroků děláte 150. Jo, jakože, nebo dobře, dva kroky, tři kroky denně uděláte, ale víc ne. A je to opravdu o tom, že si tam napadnáte lepidlo, chytnete to kolíčkama a na 4 hodiny odejdete. Tak se zase na 4 hodiny vrátíte, zase napadnáte, na další kousek trošku lepidla, zakolíčkujete si to a zase na další 4 až 5 hodin odejdete. Protože v momentě, kdybyste tohle dělali tavko, tak by to sice bylo hotový jako za Mačtavka. Já se přiznám, že já jsem hrozně líná, takže já kdykoliv můžu, tak já si to zjednoduším. A víte, co se mi teďka stane? Teď si stane, že přijede na efektu, kde je běžně 40 stupňů a ta hlava se jí rozpadne. Nestane. Já to mám vyřešení. Ta tavka povoluje a hrvla si lepší a právě si být trpělivá. Ano, je to pravda, tak kolegy má rozhodně pravdu, ale já taky, já už nějaký čas na tom dělám, takže jsem to docela vymyslela. A to tím způsobem, že jsem opět vzala svůj oblíbený Bizon Hercules a komplet jsem to zevnitř i zvenčí vytřela, protože třeba my jsme potom, co jsme si to teda udělali jakoby z toho kartonu, ty vzory jsou normálně na internetu, tuším, že když se zadáte buď na The Dented Helmet fóru nebo Wizard of Flight Boba Fett Helmet, tak to normálně najdete pod tím. Ta věc s tím je, že občas je těžký se vyznat v tom vzoru. Existují na to ale návody na internetu, úplně krásný krok po kroku, podle toho my jsme se většinou orientovali. Není těžký to najít, rozhodně to tam někde je, protože takhle si dělá ty helmy většina lidí. Další věc je, že ty vzory jsou v jiném formátu než A4, je to letter format.
A když se to tisknete, tak je potřeba na to dbát, protože já jsem si to vytiskla v blbým formátu a ta helma je teďka strašně velká. Takže já ji budu třeba předělávat. Vypadá jak bobblehead. No maličko, no. Ale on si člověk, když tak já ji ušlu takhle mezi lid. Kdy potom buď to můžete natřít tím lepidlem, ale pokud chcete se fakt jako pojistit, že vám ta helma něco vydrží, tak je lepší zase zalaminovat. Je dobrý nechávat tam tu vizorovou část až do té doby, než to bude úplně hotový, protože ona se ta helma jinak má tendence docela kroutit. Takže, ale ten vizor samozřejmě nelaminovat, protože jinak už se z toho potom v životě nevyhnete. Jinak když laminujete tohle, to už je to bez kelního vlákna, to už je bez té tkaně, to prostě jenom přetřete tou pryskyřicí, ale to vlákna už to nedává. No, tam už to pak není potřeba. A pak zase samozřejmě standard Devoskit, lepidlo, tmel ve spreji. Výhoda toho, když děláte tu helmu si sami, je to, že si ji můžete krásně jakoby upravit, že pokud si ji nekoupíte, tak můžete si tam, já jsem se třeba právě měnila ty uši, pak tady máme takový malý Pokémon crossover. A opravdu, jako, můžu taky poslat? Jo, určitě, já jsem. To je taková hezčí, jo, než tam je, tak si můžu být opatrný. Já jsem přiznám, že fakt bytostně nesnáším stát rozumí organizace. A já jsem do toho v žádném případě nešla proto, abych aspirovala někdo na nějaký elitářský skupiny. Já jsem vyloženě chtěla dělat srandu, já mám ráda Pokémony a přišlo mi hrozně dobrý udělat jako Boba Fett, což bude Boba Fett, ale zároveň Boba Fett a právě takhle. Jinak, když vidíte, tak mě ty magnety fakt hodně nedržely, takže tady takhle. My to teď v tuhle chvíli na tuhle fotce drží gumová páska Dragonborn. To by mi to drželo pohromadně, že ty magnety to prostě nedávaly. Takže já jsem s tím šla do toho, že si udělám takovýhle jenom prostě crossover a přesně, mám na tom něco jako 150 věcí, které se jako nedá schválit v tuhle chvíli. Mně, kdyby jste schválený, tak si prostě musíte postavit na hlavu a podívat nohy určitým lidem. Přesně tak. Ale... Každopádně třeba potom, když vybíráte do toho tu folii, je strašně důležitý, aby když tu folii máte, tak aby vám nebylo vidět do obličeje, když vás třeba lidi fotěj, nebo když vám svítí sluneční světlo a tak. My jsme na to hodně dlouho se snažili přijít, až pak teda jsme přišli s tím, že používáme autofolii. Já jsem si objednávala autofolii, ale autofolie jak vám má jakoby tmavit ten vršek toho lukna, že jo, aby vám to slunčko šlo do očí, ale pak jakoby světlá postupně. Tak úplně nejlepší varianta, co je, tak je vzít tu folii a překlopit ji zrcadlově, dát dvě k sobě. To znamená, že vám ty dvě temné části se postupně překrývají, až to jako má to prostě jednu barvu ve finále. A druhá věc je, Hanka, když držíte tu jiný helmu, tak se podívejte, jak je to zmuchlaný. Ona se to pachtlá, ta folie, ona jakoby je furt dost, není jako moc pevná. Takže co já jsem udělala s tou svojí, že jsem ji normálně projela laminovačkou. Já jsem prostě, jak si laminujete nápojáky nebo takovýhle věci, že jo. Tak já jsem prostě tu folii vzala, dala jsem ji do té laminovací folie a projela jsem to laminovačkou, což když nemáte laminovačku, tak vám to klidně udělají v Copy Generu nebo někde takhle, oni tam mají ty laminovačky na tyhle věci. A to přesně udělá ten efekt, že je to opravdu lesklá, jednobarevná, správně pružná, jakoby správně pružný kus materiálu, který když se dáte do té helmy, tak přesně není to zmachtlaný, není skrz to vidět, je to úplně ideální. Takže to docela jako funguje, no. Tady jsem se snažila tomu ilustrovat, že buď můžete mít úplně ten standardní základní tvartý helmy, nebo i právě ty Mandomarchs tak hodně podporují prostě ty modifikace, že dokud to aspoň trochu vypadá in-universe, dokud to prostě nemá nějaký crossoverový, dokud to nemá nějaký ty crossoverový prvky, tak vám to s tím schválej. My jsme tam měli ještě jednoho člověka, který si dělal jakože N7-čkový. Mám to tam. N7-čkový Mandor, že jo. A my jsme řešili, že on, dokud by si nechal jenom ty pruhy na těch rukou a nedal tam přímo to N7, tak by mu to jakoby taky uznali asi. Nejspíš by mu to uznali. Kdyby opravdu si to udělal v tom stylu, do toho stylu hladění, jenom ty pruhy třeba, tak by to asi vzali. A znamená, někdy je tam ten trademark, tak už to se řešně nebude. No, oni jako ty pruhy jsou poměrně oblíbená část, takže jakoby tam by vám... Jo, a za nedůležitá poznámka, když se to koukám, když se podíváte za mě na Pennyho. Zjistili jsme to pozdě, ale zjistili jsme to, že je hodně důležitý vzít si pod to šálu, kuklu, něco, protože vám z toho vykukuje krk a ten holý krk totálně zničí kompletně celý efekt z toho kostýmu. Ono jako hrozně, buď pomáhajte roláky, ale tam většinou, když zvednete hlavu, tak je vám vidět spodek brady. Nebo potom ty kukly, které jsou strašně nepříjemné, já je třeba hrozně nenávidím. Takže já jsem si normálně ušila jsem si límec, který si takhle zacvaknu. Já mám dokonce i na tom límci, potom já nevím, jestli to tady bude vidět. Ne, na mě to není vidět.
Tak každopádně na tom límci tak prostě mám normálně i z další zbroj, takže on to ještě jako vypadá dobře a přitom mě to jako neomezuje v pohybu. Není mi v tom zase až takový vedro. Vedro vám v tom bude každopádně, protože co se týče třeba těch měkkých částí, tak může to možná být jako ta nejjednodušší práce na tom, ale máte na sobě fakt 5 vrstev, máte na sobě většinou nějaký oblečení pod to, pak musíte mít kombinézu. Ta kombinéza může být i ze dvou částí, ale málo kdy se to jako povede tak, aby to vypadalo, že to je z té jedné části. Na záchod si v tom stejně nedojdete. Takže jako vy pak už je to... Jako ani si v tom nesednete, ani si sednu. Takovýho, jo. No, v tom nově? V tom nemusím se sednu. Ještě se nesednu. Ne, v zeleném jsem se nesedla. Ale... Tak tam každopádně, protože můžete mít třeba právě různý, tomu se říká kama, je to vlastně sukně, prostě taková ochrana, na tý můžete mít taky zbroje. Ta kombinéza, tak je super, když se třeba kouknete do army shopů. Normálně se tam podívá prostě na tankistické uniformy, ty jsou úplně super ty kombinézy. Akorát je potřeba si většinou malinko stáhnout, zvlášť pokud teda jste jako menšího vzrůstu, tak vám to bude obrovský a budete v tom plavat. Takže tam je fakt fajn si to jako opravdu udělat, aby to na tom těle sedělo, protože to nesmí být volný, nesmí na vás ty armory samozřejmě plancat. Potom ty vesty, tak je dobrý, když mají rozepínání tady, abyste je nemuseli přetahovat přes hlavu, protože většinou ty armory už na to máte přichycený, nesundáváte je z toho, protože oni musí mít nějaké určité rozestupy mezi sebou. Přidělá vás to buď sucháčem, nebo pak třeba šroubama, patentky jsou povolený. Já používám tady, to je vlastně na rameno, tak tam používám nylonový popruhy. Tady ta trochu ty foamy mám, ale tím, že není vidět, tak ji tam můžu mít. Ale nesmí to být nic pružného. Ve Star Wars neexistují knoflíky, neexistují zipy, neexistuje nic prakticky. Musíte opravdu jako používat hlavně ty sucháče. No, to tam doslova, když jsme nedrží prostě zjevně jako Mluvíme ti. No tam teda poprosíte. Ale dejte si pozor, když nešíváte ten sucháč na tu vestu, na který to pak máte, nedělejte to rukama. No strašný, nedá se to. Já jsem našívala právě přítelovi tohleto a já jsem byla tak nasraná, že jsem k němu pak chodila, tak jsem mu to jehlo píchala do rukou a teď trpěl. Protože to bylo fakt hrozný. Jakýkoliv šicí stroj, i ty nemoc kvalitní, zvládnou naší sucháč na tu koženku. Jde to. Jako třeba na kolenou to je blbý, tam si to většinou na ty kolena, protože ty kolena jsou povinný. Nemusíte mít ochranu na stehna, nemusíte mít ochranu na lejtka, ale kolena mít musíte. A tam většinou do té nohavice se s tím strojem nedostanete. Já to mám všechno jako kolena, mám šitý v ruce a šklala jsem jak špaček, nenáviděla jsem to k smrti. Já jsem fakt myslela, že umřu prostě pro... Já měla dokonce nějaký želužický jehly na to a takovýhle věci, ale opravdu to utrpení je naprosto strašný. Prorvat jehlu skrz sucháč a skrz koženku a udělat to na jako 1, 2, 3, 4, 5, no tam je neskutečných částí na tom, to je fakt hrozný. Mm-hmm. Pak je dobrý dávat tu hrubou stranu toho sucháče na ty zbroje a ty měkký strany dávat potom na ty, jakoby přímo na tu látku, protože se vám to nebude odírat, nebude se vám to zachytávat. V případě, že to budete prát, což ne každý dělá, tak potom se vám to nebude chytat na ostatní oblečení a podobně. Takže určitě hrubou stranou na ty zbroje. Tak, pak já právě jsem tady chtěla ilustrovat a ještě ty finální krásy, které nám z toho vznikly. Protože nás to má fakt hnusný, jakože to byl nápad, byl možná to vtipné, ale exekuce probila. Ono ve chvíli, kdy vlastně to děláte poprvé, tak se vám to nemusí úplně přesně povíst, ale hodně se tím naučíte. Jakmile ale budu to předělávat teďka, genialita je v tom, že vy, když si to uděláte, ale povede se vám to předělat, tak jedině, že musíte jen vzít ty kousky, které se dají normálně použít, přešmirglovat a přestříkat a v podstatě jako dá se to krásně recyklovat. Potom tohle byla moje úplně první zbroj, pak tamhle ta stříbrána furt není hotová samozřejmě, to byla už potom ta druhá. A jako opravdu člověk se na tom strašně moc naučí, já tam nemám ještě dodělanou půlku, je tam třeba na těch opascích, tak většinou bývají kapsičky, já jsem použila opasek úplně z mýho cosplaye, protože už jsem to prostě nestíhala, pracovala jsem na tom prostě hodinu předtím, než jsem odjížděla na festival fantazie, takže to podle toho já potom taky vytáhla. Krásně vidět ty možnosti toho, co si můžete dělat dopředu, buď si dělat jako pís, nebo si tam dáte látku, že jo, jakoby dávat si tam látku je trošičku pohodlnější. Ale nevypadá to tak dobře. Nevypadá to tak, vždycky jako pokud tu látku tam dáte z něj, já to mám pak božkevej modrý čtverc. Prosím vás, ne, fakt si na to nejde záležit, fakt ty to máš jako relativně hezky umělaný, že jo? A tak to ještě relativně jde a ten kuk
ještě k tomu, pokud jste chlapeček, tak už si fakt jako nesednete. Už vůbec, to fakt jako nedoporučuji. Ne, můžete si sednout, ale bude ta hlučička potom. Takže já myslím, že... A ještě další věc mě napadá, vepředu teda může být podpis nebo látka, vzadu může být zároveň kryt anebo pláští. Jo, přesně tak. Nebo jetpack, pokud máte jako velký ambice. Ale s jetpackem je zase opravdu, protože většinou bývá hrozně těžký, nikam se vám nevejdou a nikomu se s tím nechce tahat. Takže ty záda, já jsem teďka viděla úplně nádherný záda, kdy to byly vlastně záda kombinovaný s jetpackem. Že to tady nahoře mělo prostě dvě trysky a vypadalo to fakt jako strašně dobře. To se mi hrozně líbilo, já jsem tam bohužel nenašla ten obrázek, protože jsem to viděla už docela. Záda jsou v podstatě hrozně dobrý. Máš tam ještě myslím, že asi ne, ale... V podstatě jediný, na co jsou nároční, tak je, že, jich je, že je to velikánský kus PVCčka. Vy si prostě uděláte opravdu takhle přes celý ty záda to PVCčko. Tak se takhle trochu vohne po bocích, takhle se vohne na ramena a zase se to našije a nadá na tu vestu. To znamená, že máte chráněný ty záda, což jakoby, je praktický. A nebo, a pak je hrozně hezký, já mám strašně ráda na mandiácích, že mají pláštík na jedno rameno, že si udělají prostě ten plášť, který se chytne jenom na jednom bodu, na jednom rameni. To je ideální kombinace ty plastový záda a k tomu ten pláštík. A nebo se dá, zase flakači, že jo? Tak si dají prostě opravdu klasický takový ten superhrdinský plášť, nebo který prostě vede s obou ramena, ty záda nejsou vidět. Jako nechat si ty záda úplně holí. Je to neschvalitelný a nevypadá to dobře. Jakoby, i když s tím prostě nemáte nějaký vyšší jako udělat si je z toho PVCčka je hrozně jednoduchý, jediný, co na tom je blbý, že vám to sežere tolik materiálu jenom na záda, kolik vám to sežere na skoro celý zbytek. No. Tam třeba, teďka jsem vyrábila jedny záda a tam strašně pomáhá to, když to zase uděláte přímo na toho člověka, že se ho zabalíte trochu do té jídelní folie, a naplácáte si na to papírovou pásku a přesně si to nakreslíte, jak chcete, aby to na tom člověku sedělo. Pak to z ní sundáte, vystříhnete si to, překreslíte si to na PVCčko, vyříznete, hotovo šmitec. Nejlepší způsob, jak si udělat šablonu na absolutně cokoliv. To je něco, co prostě jako nemusíte si složitě zapojovat fantazii nebo hledat paterny nebo takovýhle věci. Opravdu, ať chcete cokoliv, tak si vezmete potravinovou folii, napadláte si ji na tu část těla, kterou zrovna chcete, že jo. Přesto si dáte papírovou pásku a pak si na to namalujete, jak by to teda mělo vypadat. A v momentě, kdy to sundáte, tak prostě ono se vám to roztáhne do toho plochého, co potřebujete v tu chvíli. Vidíte, kde to máte rozstřihnout, aby vám to ve finále se sedlo, jak to má zhruba vypadat, a prostě takhle si uděláte pattern na cokoliv. Na cokoliv. To fakt úplně skvělý, já to využívám úplně na všechny svoje kostýmy, když nevím, tak prostě papírová páska, jídelní folie. Nádhera. Tak, já bych vám chtěla poděkovat za pozornost a pokud máte jakýkoliv dotazy, tak se nás můžete zeptat. Děkujeme.